Měli by nám dát metal. 6 dní a 4 hodiny přesně. Z Hamburku až do Prahy. Kamaráde, to je rekord. Oni a metal. Leda tak strhnou diety, to oni dokážou. Hele, máš to marný, Zdenku, nesnaž se, ty parfémy nevymlátíš. Ta tvoje to spíš pozná na výkonu, než podle těch smradů, že jich zajímáš na každý štaci. Hele, někdo zahýbá, někdo už holt jenom šmíruje, víš, ty dětku plesně. Ale ne, abys něco prokryt. Abych si pak s tebou musel vyzdit jinak. Co blbneš, co bych povídal? 17, 18, 19. To štimuje 20 kousků. Tak to je 20 táců, jak jsme se dohodli. Celníci furt se smuchaj? Právě se smuchaj. No. Málem nás slíkli do náha. Šív prolezli durch. 4 hodiny jim to trvalo. Kapitán už byl nafrněný jako šakal, to víš. Na molu měl dceru s vnučkou a oni porád šťovrali. V mašině, v ládovnách, v kajutách, představ si, dokonce i aport dekle odšroubovají, jenže prd našli. Tak chytrý jako oni, jsme my taky. Zatím jo, ale dej pozor, abys nezblbnul, Stando. To nemusíš počítat, ale tady něco schází, nevšim jsi? Já jo, a ty taky, jak pozoruju. Že budeš se divit. Aspirin nemám. No představ si, že ten chlap, co mi nosí ty léky, víš, tentokrát vůbec nic nepřines. A tohle mám říct zákazníkovi, až si přijde? Přesně tak. A ty myslíš, že to zbaští? Bude muset, rozumíš? A kdybych chtěl vědět víc, tak mu řekni, že za léky bude ode dneška platit 5krát tolik. No jo, medikamenty podražili i v Hamburku. Přestaň s tím chlastem, Hergot! Co mě to bereš, prosím tě? Hele, jestli si aspirin přivez a máš ho skovanej a chceš štajfovat kurz beze mě, co blbleš? On už si starej může ty krámy u tebe najít sám. No počkejte. A já nakonec taky. Lucina! Takhle si to naskládají. Bordel je to, ale přístav. Hnáty si jeden může přerazit. No. Pojď se. Ty hajzíku jeden. Ty mě už vícka nasírat nebudeš. Jsi domů, posměl jsi domů, no tak. Je zas pod parou. Lízino, co zveš? Co tě kdo udělal? Ty hajzle, tak to seš ty, já tě s jednou přerazím. Kam jsi dál, co jsi udělal? Lízinko, kde jsi, Lízinko? Lízo! Musíme počkat, až zas usne. Lízinko. Hajzle, co ti udělala?
Lupe, já tě přece jenom musím, co ti udělala? Otevři, hajzle, svičáku, rošťáku, já tě zabiju, já tě zabiju. Co dál? Tady ten pinec, Jardo. Tady je to jak na Matějský pouti. Panstvo, laskavě se vystěhujte, nahoře zdravý vzduch. Co vy tady? Vy jste závodní lékař? Ano, doktor Hejtmánek, soudruhu. Já mu to prorokoval už dávno. Co, že takhle někdo skřípne? Vypadá to ošklivě, že jo? No, vy už mu nepomůžete. Teda ne. Jděte ke kapitánovi, tohle je práce pro našeho doktora. Necháš to tady narvat jak vy, tak v bílý labuti. Máš rozum? Tak Márenci, hezky jeden po druhým. Otisky na stole, jo? Jarošku, ty si to tady taky oddělila, moc tu nedupej. Vy bydlíte tady? Ano, prosím. Já jsem Hájek, druhý lodník. Víte něco o tom, co a jak se tady stalo? Ne, já jsem nebyl skoro celou noc na lodi. Takže asi nevíte, když se Berka v noci vrátil domů. Ne, teda, já jsem si nevšiml. To už muselo být po všem, když já jsem se vrátil z města. Tady bylo ticho, on ani nechrápal, víte, jako vždycky. Hájek, jo? Zavolá vás ke kapitánovi, když vás budu potřebovat. Kolik bylo hodin, když toho objevil? No, 5:30. My si tady vaříme snídaně, víte, tak jsem tady zabouchal, jako vždycky. Nikdo se neozval a tady bylo pootevřeno, tak jsem nakoukal. To on už tady takhle ležel. Kolem boží dopuštění. Prosím vás, byli to zloději? Ztratilo se něco? To si ještě uvidí. Kolikrát jsem vám doporučoval, abyste už Berku na loď nebrali. Dali ho na léčení. Tady to máte. Nakonec za to pití stálo život. No jo, překrvení mozku, pád na zem. Zřejmě se udeřilo hranu stolu, ztratil vědomí. Nikdo mu nepomohl, začal zvracet a udusil se. Uvidíme. Ale kdo to tam tak zřídil? Co tam hledal? Byl jste někdo v noci na lodi, když se Berka vrátil domů? Byl sám? Neviděl jste ho někdo náhodou? Já. Bylo skoro ráno. Já bych ho byl v té chvíli snad i zabil. Zabil? Protože utopil mou kočku. Lízinku. A co jste tedy udělal? Nic. On se zamknul. Opravdu? A co s ním bylo dál, to už na mou duši nevím. Jste tady všichni, celá posádka? Schází Šimek. Kdo je to? Strojník. Odjel hned po přistání, moc pospíchal. Honzo, prosím tě na moment. Ještě se vrátím. Koukej. Tohle měl v náprstní kapse. Představ si 18 000. Zloděj to tam nechal. Přitom matrace rozřezaný, všecko prohledaný, prádlo vyházený a ty prachy tam zůstaly. Viděl jsi to někdy? Ale ne, neviděl. Odvezte Rebošíka na soudní, ať doktor Veselý udělá titul. Ty se s klukama v té kajutě pořádně rozlídni, obratě to tam vzhůru nohama, protože tady o obyčejnou zlodějnu asi vůbec nešlo, víš. V podstatě je příčina smrti taková, jaký určil ten závodní lékař. Bezvědomí, zvratky hrtanu, zadušení. Až na jednu maličkost. Ta rána v týle nebyla způsobena ostrou hranou, ale úderem nějakého tupého, měkkého předmětu. Vražda?
A zatím jakoby bez motivu, když ty prachy tam zůstaly. Co? Budete se divit, ale motiv tady je. A jako hrom. Co byste řekli, že je v téhle škatuli? Obyčejný aspirin, prášky proti bolení hlavy, na spaní, no, samé hlouposti za babku. Až na tuhle drahocennost. Německý návod k použití, ale mezi řádky šifry. Psané neviditelným inkoustem a v kódu pro nás zatím neznámém. Tak se kluci přece jenom nedřeli nadarmo. A víte, kde tu škatuli našli? Kde? V podlaze kajuty pod linolem. Berka tam měl perfektní skrýš, nenápadnou, ale ti moji sekáči přece nám objevili. A víte, podle čeho to poznali? Podle 4 častěji používaných šroubků. Jasně, šel po ní. Proto to tam tak zdemoloval, možná, že ho někdo vyrušil. Převezmeš ten případ, ne? Dovolíš? Je to přece jasně špionážní záležitost. Ty by se ho rád zbavil? Ještě si ani nezačal. No právě proto. No neboj se, já ti vraha najdu. Jde jenom o to, aby vy jste našli toho, koho bolí hlava a kdo touží po tomhle aspirínu. No, to už bude horší, i když může jít o stejnou osobu. Tebe spíš zajímá, koho od nás pověřím spoluprací s tebou. No, co bys řekl Jirkovi Racovi? Kruci, teď jsem na to myslel. Beru. Doktore, prosím tě, jenom tak bajvočko. V kolik zemřel ten Berka? No, přibližně mezi 4. a 6. ráno. To by souhlasilo. Ve 4 přišel Berka na loď, jak říká kormidelník. Mezi těmi šífaři o tomhle nálezu ani slůvko, Honzo. Samozřejmě. Jenom aby ti šífaři o té aspirinové smrti nevěděli víc, než si myslíme. Jednou už mám v merku. Nějaký strojník Šimek. Ten mi tam falíruje. Představte si, že od té doby, co se vrátili z Hamburku, zmizel. No, kde bych byl? V jednom hotelu. V kterém? Slavia. Tedy, ona je to jako spíš horská chata. Já mám taky rád hory. Jo? Kde je ta vaše chýše? Na Šumavě. To je blízko Sušice. To je. To vidíte, na lodi všichni mysleli, že jste odjel domů. Do Lysí nad Labem. Bydlíte tam přece, ne? No, s maminkou tam bydlíme. No, tam jste se ovšem neobjevil 3 dny. U maminky. Až dnes. Proč pak? Vy jste ženatý? Oba? No tak to vás snad nemusí zajímat, ne? Tady se ptáme my a vy nám odpovídejte na naše otázky. Prosím. Já vám to tajemství prozradím. Kolega je pod pantoflem dobrovolně už 3. rok a já jsem svobodnej jak ten pták. Jo. Takže jaké je ctěné jméno té paničky? Jak to vy víte, že to je panička? No, teď už jo. Chci slyšet, s kým jste tam tady byl a proč? No, tak to víte, ona je vdaná, znáte to, že jo? Právě proto, jo, jsem se ptal, děkuju. Právě proto jsem se ptal, jak na tom jste, protože ženatý člověk, ten nemůže mít pro jednoho pochopení, naopak spíš dostane vzteka, protože sám má doma taky paničku, že jo? No, tak mi to třeba pošeptejte, abyste měl čistý svědomí. No? Vlasta. Já? Tomková. Tomek? Tomek. Všem. Inženýr Tomek, to je přece váš generální ředitel. A vy jste No. Jenom jestli mluvíte pravdu. Je vám jasný, že si vaše informace v tom hotelu věříme. Pánové, soudruzi, no, Vlasta za nic nemůže, vážně. Já vám to všecko vysvětlím. To ten Tomek, to je tyrán, to je byrokratický omezenec. Alespoň ona to říká teda, ona má spíš nadání k tanci, že tedy Vlastička, když tančí, no to prostě báseň, pardon. Ale vážně to je skutečně, to je víla, pánové.
Dejte, já jí vozím desky z Hamburku, no a občas, víte, nějaký takový ten nylonový nesmysl, znáte to, že? To přece není trestný. Ne, nebo je? Jo, tak proto jste mě tedy to... No tak to já se přiznávám, jde o clo, že? Já to zaplatím, protože já jsem celníkům nikdy nic nehlásil, prosím, kolik to dělá? Kolik to? Kdy jste naposledy viděl Berku? Jo, tak on mě prásknul, no teda, pánové, no to je úroveň. To je úroveň teda. Tak tohle mě udělat na rozloučenou, no, to je... Jak to na rozloučenou? Vy víte, co s ním je? No, je pryč, ne? Jak to myslíte? No už nepojede. No to říkal, počkejte, to říkal už po cestě v Německu. Přijeli za mnou do mašiny, to on chodil dost často, hlavně vždycky, když byl napitý a říkal, že se rozmýšlí, že chce nechat šífaření, že je nemocný a že už má dost, no a nabít mi... Co? Musím vás upozornit, že jsme vás sem nezavolali kvůli vejletu do hor s paní Tomkovou, ale že jde o věc daleko vážnější. Sedněte si. Žádám vás, abyste nám sdělil všechno, co víte o Berkovi. Tak když on, tak já taky. Tak chtěl, abych za něj převzal nějaký kšefty v Hamburku, že mám chodit za něj do hospody Sitkreuz a tam přebírat zboží. No, nabít mi za to pěkný prachy. Jo? No a co vy? Co já, no, poslal jsem ho do... No, víte kam, no. Protože já pašovat ani šmelit neumím. Já si vydělávám svý prachy poctivě, víte? Byl jste s ním někdy v Hamburku v tom podniku? V tom Sitkreuz? Jo. S kým tam obchodoval? Víte? Ne, přede mnou nikdy nic nepřebíral. Znali jste s šéfem toho podniku, to jo, ještě z předválečných dob, kdy Berka jezdil na moři. Dejte, jestli vám ten starý chytrák něco nakukal, tak mu nevěřte, protože já s váma hraju na rovinu, víte? Klidněte se, nic nám nenakukal a ani nemůže. Je mrtev. Předpokládám, že o jeho smrti nevíte nic. A co se mu stalo? Zatím o všem, co jsme tady projednávali, pomlčte. Můžu se na vás spolehnout, víte? Tak prosím. No. Služba? Doproveďte pana Šinka k vrátnici. Prosím. Prosím vás, můžu se taky já spolehnout na vaši diskrétnost, pokud je o tu dámu, jo? Naprosto. Jestli jste nám řekl pravdu. Já mám taky smysl pro tanec. Tak prosím. Tak nashledanou, pánové. Nezdá se, že by o Berkově vraždě něco věděl. Řekl jsem mu to záměrně. A vidíš, jak to s ním zamávalo. Někomu ty šifry Berka vozil. To je všechno, paní Hejná. Dali jsme vám k šatům taky jeho ručníky z koupelny a montérky, co si sušil v mašině. A těch pár drobností, který si bezpečnost nevzali jako průkazní materiál. Co s těma hadrama nedělám? Paní knížky jste u něj nenašli? Bratr musel mít peněz dost. Byl sám kvartír k ničemu, prázdnej kumbal jenom. A vydělal dost. Prej taky fasujete valuty, je to pravda? O vkladních knížkách nic nevím. Pochybuju, že by nějaký měl. Stačil všecko utratit. Víte za co? No jo, Standa měl vlastně neveselý život. Skončil tak, jak jsme to všichni v rodině prorokovali. Ten chlast ho nakonec přeci jenom dostal. No tak se tu mějte s pánem Bohem. A kdyby se ty peníze přece nějaký objevily, tak mě dejte vědět, jo? Adresu máte. Bohem. Bohem.
Počkejte, paní Hejná. Já vám pomůžu. Tak zbojem. Moment! Tak jeď. Paní Hejná! Dobrý den. Upřímnou soustrast přijměte, prosím pěkně. Vy mě znáte? Bína, prosím pěkně, já jsem Standův kamarád. Bude nám po něm oběma smutno, víte. Nechcete, abych vám svést ten kufr? Máte to jistě těžký. Co pak vám všechno dali? Moc toho po něm nezbylo, po chudákovi. Nic, o co bych stála. Aha. Kam pak jdete? Do Holešovic, na nádraží. Já bydlím v Kralupech. Doprovodím vás. Mám, prosím pěkně, čas a zájem. Víte, já jsem takovej starý romantik. Co se mě Standa navyprávěl o svých cestách po mořích. Všecko mě zajímá, takový ty námořnické relikvie, fotografie, mušle, dopisy, pohlednice. Jistě máte něco takového doma. No, ono tam něco bude, takový starý, bezcenný krámy. Vy byste to koupil? No, to se rozumí a dobře zaplatím, jestli najdu něco zvlášť interesantního. A paní Hejná, teď nedávno neschoval si k vám Standa nic? Co by to jako mělo být? To já nevím. Podívejte se, paní Hejná, já vám naleju čistého vína, prosím pěkně. Víte, Standa mi občas z Hamburku něco přivez. Maličkosti, brazoletky, prstýnek nějaký, léky pro mý známý, však to znáte. A neschoval si u vás něco takového? No, rozumíte, policajti ten jeho kvartír jistě zapečetili a tak si říkám, sestra je jednou sestra, snad mi pomůže, snad po něm něco má. No, chtěl. On mě slíbil něco, říkal, že až prej ho ta záducha na vodu nepustí, aby měl nějakou zálohu na starý kolena. On si u vás choval nějaký zlato? Protože bych jako sestra měl nárok. Nepak nic. Poroučím se, paní, bylo mi potěšením. Chlap divná. Paní, nesvezete se se mnou? Co si to dovolujete? Zavolám policii. Jako by se stalo. Prosím. Co po mně chcete? Jen několik odpovědí, například, kdo byl ten pán a o čem jste spolu mluvili. Nastoupíte si? S dovolením. Prosím. No, prosím. Pomají pampu. Nazdar. Moucta. Ověče, to je pěkná mašina. Čistá. To je vidět pořádnýho mistra. No, s tímhletím to je teda. Hele, kolik má ten brouček páry? 380 koní. Sakra. Rozumíte mašinám? Já? Tak trochu. Jo, to víte, takový machr jako vy, to já nejsem. No tak to víte, no každý holt rozumí něčemu jinému. A co pak? Pruser, že jo? Vy jste mě schodili u Tomka. Že je to tak? To ne. To bych ani udělat nemohl. Protože... Kamaráda, já jsem viděl její fotku. Jo, no a co? To je jako... No co? Dobrý, no. Děká, no tak já... Pro tohle stále nepřišel. Že ne? To ne. To máte pravdu. Zatím si věříme, že jo? No,
Jo, nemluvil jste někde s někým o té naší zábavě v Bartolomějský? Prosím vás, vždyť jsem vám to slíbil. Ale dobrý, já umím taky mlčet. To je důležitý, ne? Protože... potřebujeme vaši pomoc. No, jestli to není levota, tak... Není, kamaráde, fakt. To bych nepřišel za vámi. Souvisí to s Berkovou smrtí. Jo. A možná s životy i smrtí jiných lidí, který ještě neznáme. Dá se lesos ještě zachránit. Ale musíme tentokrát riskovat. A možná i vlastní život. Tohle to jsem vám musel říct, než vám podrobně vysvětlím náš plán. No tak mi jenom, Šimku, řekněte, jestli do toho půjdete s námi. Kdo je? Tady je nějaký Šimek, strojník z šípu, 312. A co po mně chcete? Já mám pro vás vzkaz. Dobrý večer. Jaký vzkaz? Od koho? Od Standy Berky. Nepovídejte. A kdy vás ke mně poslal? No, už po cestě z Hamburku do Prahy, dávno předtím, než tak smutně to... Víte to, že jo? Vidíte, právě proto jsem tady. On vám dal mou adresu? Jo, my jsme byli kámoši. Opravdu? Já vždycky myslel, že on se naší fusníky moc nesnes. No to je pravda, jenomže já jsem mu mockrát v mašině ustlal a ošetřil jsem ho, když si dal béne. Mě měl náhodou Standa rád, to klidně můžu říct. No a občas si taky ke mně něco ulil. Do mašiny před celníkama. A co prosím vás? Ale no, teď víte, no, takový ty zlatý věcičky, léky, no prostě to, co vám vozil z Hamburku. Nic mě nevozil. Co by to tady vykládáte, člověče? To jste se teda splet v adrese. Asi jo, no. To je škoda. Mě totiž tenkrát Standa prosil, abych za váma zašel, že jo, jednou to astma z muže a už s náma nepojede, tak já jsem si řekl, teďka, když Standa už je pryč, tak... No, že budete mít zájem, abych šeft nestál, jak si Standa přál. Tak já se poroučím. Počkejte, Hergo. Já jsem neřekl, že nemám zájem. To je jiný kafe, když je to Standovo přání. Víte, mě by bylo totiž hrozně trapný, až přijedu do Hamburku a půjdu k Sídkrojcu a řeknu tam hostinskýmu, že Standa je neboštík a on eventuálně bude chtít něco poslat. Posaďte se, pane Šimek. Proč jste to neřekl člověče rovnou, že jste k ním chodil k Sídkrojcu? No teda pozdravujte starého Klugeho, ten spadne pod pult, až se doví, že Standa je neboštík. Koukejte se. Já to teda risknu, i když vás neznám, pane, protože Bína není žádnej posera a nějaký ten flastr mám už taky za sebou, pravda. Před válkou, když policajti byli ještě měkoučky jako samet a dalo se s nima mluvit. Jen vás pěkně prosím upozorňuju, že vy mě schodit nemůžete. Zapřu všechno, mládeče, to si pamatuj. Kdybys chtěl náhodou někde něco žvanit. Neznáme se a fertik. Standa mý metody ctil. Až do svý smrti. Rozumíte? No tak, ať jsem škodnej. Já do toho podniku vrazím ještě jednou 20. Našli u mrtvého Berky policajti nějaký prachy? Měli je mít u sebe. 20 táců. Možná o to míň, co stačil prochlastat. Nevíš o tom nic? Nebo mu je ukradli ty zloději? O jakých prachách to mluvíte? Na šífu se o něčím takovým neví. Tak to zapomeň taky. Koukej, tohle dáš Klugemu, jsou to naše československý prachy. Ale chtějí je, nestarej se, na co je chtějí. A on ti dá zboží, šperky a léky. No a cestou už to nějak provezeš v mašině. Sám říká, že to Berka tak dělal.
No jo, no, dopravy to provezu, ale co celníci? Jdou po nás jako psi, osobní prohlídky a Ale tak. až v přístavu. A na to my jsme měli taky svou metodu. Vy přece máte na šífu starý plechovky od voleje. Takovýhle. Jirko, tyhle ty na mě vždycky Verka loudí. No, tak vidíš. Jenomže teď je budeš obsluhovat sám. Rozezavá, co tady děláš? Jedeš mi o těch štěců? Nebo ti nasekám na holej? Hajzi! Já ji hodím do kajuty, nebo se ti přilepí na barvy jak cukrle. Buď tak hodnej, on je to úplně pitomý zvíře. Jo, taky si myslím. Zdá se být docela slušnej ten kalous. Hlavně, že ti opatruje micinku, co? Ale proto ne. Já ho taky pozoruju, jak dělá. Odkud přišel, že ho neznám? Jezdil na Dunaji. Po mámě je Slovák. Jenom jestli vydrží. Hele, nestraší tě Berka někdy v noci v té kajutě? O téhle rachotě já mám akorát na Berku pomyšlení. O nic, no. Já jenom kdyby se zbál, tak stačí říct. Já mám vždycky těch 32 loupežníků a nějakou fašku při ruce. Berka s tebou hrával taky? Jo, ten kamaráde. Kladivná povaha. Jak žil, tak taky zašel. Si představ, třeba moje stará dostala anonymní dopis, že prej si tahám naší holky. V Magdeburku na Volné řece, co jsou štace, víš. Wittenberg a tam. Představ si, všechno věděla. A to si jako vymyslel. Ale vymyslel, nevymyslel. Má držet hubu. Tak, jak se to od jak živa na šífu dělá. Už se těším do Hamburku. Ještě jsem tam nebyl. Kdy tam budem? No. Jestli tenhle stav vody vydrží po celou plavbu, tak v pátek odpoledne. Hamburg uvidí. Kaufen Sie Blumen, Rosen, Gladiolen, Rosen, Blumen bitte. Brande, Blumen bitte. Rosen, Gladiolen, kaufen Sie bitte. Rosen, Gladiolen, Blumen für die Liebste. Kaufen Sie. Rosen, Gladiolen. Ja, nichts Besonderes dabei, bin ich schon seit 3 auf den Beinen. Ja. Was soll es sein? Das da.
Gern? Ja, kleiner. Kostet mir. Jen einmal. To není dobrá zpráva, pane Šimek. Ztratit kamaráda. Znali jsme se už z rakousko-uherský mariny, sloužili jsme spolu v Pule jako kluci. No a já jsem z Jihlavy, jestli to víte. Ne. No, byli jsme krajani se Standou. Od mi tým. No a co bude dál? Jak dál? Já myslím kšefty. Čekal jsem ho, šmuchy jsou připraveny, no přijel jste pro ně, ne? Čekejte, jak to víte? Říkal Standa. Až nebude moc, pošle vás samotnýho. No, co tomu říkáte? Samý prima tousty. No teda, to je nádhera. Odkud máte to zboží? Víte, co sem přijíždí do Hamburka? Lodí z Indie, z Perzie, z Afriky. Námořnictvo, to je potřebný národ. Moment. 20 kousků, 20 000. 20 000 teda, to je pěkně mastný, to vám řeknu. To je tak sám. Danke. Taky. Jo, a co léky, co s tím bude? Nevěděl jsem, že máte taky zájem o léky. Mám? Léky teda nejsou můj job. Moment. Ten pán tady bude hned. Jmenuji se Pírek, pane Šimku. A slyšel jsem, že byste si rád dovezl nějaké léky. No. Bohužel vám nemohu vyhovět. Protože vaše postavení je přinejmenším beznadějné. Co to prosím vás povídáte? Kdo jste vlastně? Pírek, jestli jste se prvé přeslechl. A mám příkaz předvést vás na zdejší policejní ředitelství. Mně? Za co, prosím vás? Nákup pašovaného zboží, ještě k tomu za propašovanou československou valutu, dále pokus podplatit mě a přimět k prodeji léků. No ale to je nesmysl, co mi to tady povídáte, prosím vás, vy mě nic nedokážete, víte? Prosím, přesvědčte se. Důkazů je, kolik si kdo bude přát. No prosím. Pardon. To je potřebný národ. Na moment. 20 kousků, 20 000. 20 000 teda, to je pěkně mastný, to vám řeknu. A kdyby vám tohle nestačilo jako důkaz, jste tu ještě zvěčněn dvojmo na filmu i na fotografii. Stačí? Jak se rozhodnete, půjdete se mnou dobrovolně, nebo si mám zavolat policejní asistenci? Jsem v tom, dělejte si, co chcete. No, tak si mě seberte, no! Ne. Ještě vám dám jednu šanci. Jakou? Pokud si ovšem správně vyberete ze dvou možností. Dejme tomu, že to neoznámím místní policii a celou tuhle trapnou záležitost s vámi zařídíme jinak. Předám ten materiál vašim úřadům.
Tam, pokud vím, jsou velmi citliví na tyhle věci, zvlášť když jde o předávání špionážních zpráv. Ale ano, nedělejte, že nevíte, co je v těch lécích. Za koho vy vlastně mluvíte? To není důležité a pro vás je to v tuhle chvíli zcela nepodstatné, i když to asi tušíte. Podstatné je, jestli přistoupíte na tu šanci. No tak to řekněte. Jde o to dostat do Československa trochu objemnější zásilku, než jsou léky. Zásilku? Muže. Našel byste pro něj na lodi ukryt? A vysadil ho kdekoliv za Děčínem? Co za to? V případě zdaru celé akce zničení všech usvědčujících materiálů a další možnost spolupráce. Dobře placené. Ovšem pozor, každý pokus o zradu, ať už na lodi nebo u vás doma, to je váš konec. Chápete? No já to chápu, ale já se divím, že vy nechápete, co mě asi tak jinýho zbývá, prosím vás. Tak kde máte toho chlapa? Víte, kde je jachtklub? A naproti na přístavišti sportovních lodí ta hospůdka zur Seejungfrau? No ale já ho přece nepoznám. Taky není třeba, přihlásí se sám. Budete tam zítra večer v 7, přesně. Zatím si můžete na lodi všechno připravit. K vaší lodi pojedete člunem, bude ho řídit náš člověk. Celním pásmem projedete, to je zařízeno, to se nestarejte. Rozuměl jste? No rozuměl, ale počkejte, tak on mě nezná, no tak jak se spojíme? Ale zná. Zná vás. Už delší dobu si vás prohlíží. Ein Cognac. Bitte? Servus. Jeden taky pro mě, kamaráde. Jo, noch ein bitte, ja? Gut. Jmenuji se Ambros, ale můžeš mi říkat Petře, Petříčku, Péťo. Jak chceš. No to rád. Ťukneme si? No jistě. Tak, aby nám to všechno dobře vyšlo. No to bych prosil teda. Entschuldigen Sie bitte. Macht nichts, macht nichts. Zigaretten bitte. Ja, bitte. Ist gut? Gut. Hello. Na ja. Bitte? Danke. Feuer? Ja, bitte. Ein Moment, ja. Okay. Teda fakt je to tady pěkný. To bude starý, ne? Takových 70, 80. Dobrá knajpa. Dobrý děvky. Taky starý. To je fakt. Tak to dorazíme. Und wer wird das bezahlen, mein Lieber? Ach so. Půjdeme, ne? No, půjdem. Skoro mám v přístavu.
Hele, počkej, tady já to omrknu. To je jako druh. Jo, to není. Ale teď. Já držel. A teď už si plajte, jenom plajte. Nedávám. Vlez tam. Vstaň! Je to dobrý. Je zamknuto. Abych kouřil, až bych brečel. Polez ven, aspoň se trošku protáhneš. Kde jsme? Před hodinou jsme projeli Drážďany a zítra ráno jsme u Řenska doma. Na? Teprv? Je vám to nějak pomalu. Proč noci vždycky stojíme? Ztratíme spoustu času. Je to nebezpečný, řeka není označená, jak se setmí, tak musíme k nejbližšímu kotvišti až Mytec. Jak mě dostaneš ven? Jo, to bude porod, chlapče. Neboj, mám to všechno bezvadně promyšlené. No. Tak to jsem teda opravdu zvědavý. Musíš až do Prahy, tam celníci prohlídnou loď. Ale ne, neboj se, nenajdou tě, fakt za to ručím, já už znám tyhle prohlídky. Hele, musíš počkat, až kapitán a ostatní kluci z posádky půjdou domů nebo za holkama. Tady jo, totiž se druhý, tak maximálně třetí den, tak vykládá loď, no a to se tady ochovejtá spousta cizích lidí, no tak se ztratíš taky. No, z přístavu tě vyvedu. Jo, hele, máš vůbec občanku? Jo. Na jaký jméno? Víš, já ani nevím. Nekecej. No, tak, aby bylo mezi náma jasno. Měl jsi mě jenom převízt, na všechno ostatní zapomeň. A neznáme se. Kdyby došlo k nějakému průšvihu, tak si mě nikdy neviděl. Já tě zazdím i při konfrontaci. A taky v obráceně, chlapečku. Když na mě chtěl rád chatrč, tak to nepřežiješ. Já mám všechno spočítaný, život i smrt. A nebojím se ani jedno, ani druhýho. No, jistě, já tě rozumím, ano. Tak na to nezapomeň. Hele, pojď sem! Je klidnej. Já jsem mu ohlásil, že zítra k večeru jsme v Praze. Neptal se tě na žádný lidi? Vlaky, autobusy a tak. On je hrozně mazaný. On je mazaný jak v opice, on neřekne víc, než musí. V Praze ho vypustíš, jak jste se domluvili. Já už jsem z Děčína poslal pozdrav. Půjdou po něm, kam se hne. No ne, no jo, no, jak jsme se domluvili, jenomže škodnej budu já. Co to meleš? No určitě. Hele, Vlastička, jo. Hned po příjezdu na mě vždycky čeká. No já tady budu muset tvrdnout na šífu. Hlídej si radši toho chlapa. Ženská, na tu máš mysl. To jsou teda kšefty. Však ona ti neuteče.
Mici, kde seš? Pojď sem, co pak se ti stalo? Micinko, Mici, Micino. Micino, co ti kdo udělal, Micino? Co tady překážíš? Tak ty taky nedáš pokoj, rošťáku. Neviděl jsi ty nikoho? Jo, tebe, a hned ti to za ní odvedu. Teď to schytáš. Blázne! Pavel Bláha. No tak už je zase doma. Ten pohled znám. Jenom uniforma mu chybí. V civilu a s tou změnou v obličeji ho budeme těžko hledat. Je to všechno moje vina. Přitom to bylo tak nádherně políčený. Lze ho vypustit. Sledovačka. Mohli jsme mít celou síť. Vím, že tě to mrzí. Mě dvojnásob, ale tak už to chodí v našem řemesle. Vím už o něm svý. Párkrát vyhraješ a pak musíš taky jednou prohrát. Co na mě tak vejráš, Honzo? Rád bych na tom místě viděl tebe. To bych teda moc rád viděl, ty chytrej. Mě vynech! Já jsem to nezvoral. Já jsem na té lodi nebyl. No tak to je ohromný. To jsem si ho měl dát na řeči. Ticho! Hádat se mi tady nebudete, kluci. Přece nechceš, abych si o Bláhovi myslel, že je větší machr než ty. Převez nás, no. Teď plav do fotooddělení, ať to napráskají, kolik jen stačí a rozjedeme to po celé republice. Dostaneme ho. A ty ho vlastnoručně sebereš. Co říkáš? Tomáš, abys měl něco na sebe. Dík. Celou noc jsem kvůli tobě nespal. Bude jich ještě víc, než mě šoupneš na Moravu. Doufám, že si pospíšíš. Ve vlastním zájmu. Papíry máš v pořádku, jo? Pro běžnou kontrolu, jo, ale pod mikroskopem by to už bylo horší. To není dobrý. No, já vypadám hrozně. Musím se trošku oholit. Nečekali jsme tě tak brzo. No je, prosím tě, nepovídej. Můj příjezd vám ohlásili heslem v tubě. Ty jsi nic nedostal? Tak někdo zpíval, anebo vypad ze hry. Ani nespíval, ani nevypad. Jenom zazlobil. Protože mu asi došlo, že nevozí jenom aspiríny. A co je s ním teď? Teď? Teď už mlčí. Představ si, chtěl mě vydírat, když jsem si k němu přišel. No, taková naivní pitomost. Ale když jsem ho potom poučil, aby už neřekl ani slovo, já prohledal celý ten jeho kumbál, nenašel jsem nic. Tu by jsou pryč. To mluvíš o tom Šífákovi, co jezdil do Hamburku? A je po smrti, co? Jo. Buď zdrav, je si fajn. Promiňte. Pardon. Kapitáne! Lodní lékárnička je doplněná. Přidal jsem taky pár obvazů. Šťastnou plavbu! Ahoj! Ahoj! Poles! Co je? Hele,
tady balím, tak v Sitkrojcu ohlas, že je všechno v pořádku. Nezapomeň. Je vlasti nazdár, ahoj, ahoj! No vidíš, no to všechno kvůli tobě. Tamhle ten rošťák, ten mohl šípu hned a mě si zdržel. Prej, počká. Vždyť s ní byl on. Tak když je vlastička taková, tak si na to v Hamburku dej koňák a pustý k vodě. Ahoj. Nebo... Ahoj! Vy jste tu nový? Tuhle cestu vynecháváte? Ano. Kde bydlíte, svezu vás? Ne, děkuji, milostivá. Já už jsem jednu partii prohrál.